Takže vítám ve studiu Bratislava kapitánku české reprezentace Martinu Čapkovou a útočnici Elišku Krupnovou. Holky, ahoj. Ahoj. Skončili zápasy ve skupinách. Vy jste skončili druhé za Finskem a jdete rovnou do čtvrtfinále. O čemž ale už bylo řešeno docela dost. Mě by spíš zajímalo, jestli vás překvapil nějaký výsledek nebo třeba celkové vystoupení nějakého týmu. Eliško? Možná bych zmínila včerejší Švýcarky. Já jsem to popravdě nečekala, že dostanou proti Švédkám až tolik gólů. Poslední dvě EFTčka se prezentovaly dobře, nebo speciálně na tom jarním se Švýcarky prezentovaly velice vyrovnanými výkony proti Finsku i Švédsku, takže já jsem jim teď věřila víc, než byl teď výsledek. Martina? Švýcarky určitě, ale za mě asi takový největší překvapení Japonky. Mně se strašně líbily jejich zápasy, takže ty jsou pro mě takový highlight tohohle mistrovství. Oni jsou celkem kritizované spolu s Tajkama. Jako myslíte si, že to je spíš jenom, že je neznáme, že vůbec asi nevíme, jak hrajou? Podle mě jo, a myslím, že ta příležitost pro ně tady hrát je strašně cenná, takže já jsem určitě pro, aby tady byli. Určitě souhlasím. Já jsem zjistila dokonce, že některé Japonky jsou třeba na čtvrtý mistrovství světa, takže přece jenom nějaké zkušenosti mají. A mně se taky líbily v té televizi. Úvodní zápas jejich byl fakt zábavný se na to koukat a výborný pro florbal, protože prostě už to vážně není jenom evropský sport, ale je potřeba, aby se to hrálo všude. Co Thajky? Já myslím, že jste asi viděli poprvé hrát. Ty jo, tam jsem vůbec nevěděla, co čekat a mají takový podobný styl, podobný projev jako ty Japonky. A těžko říct, já vůbec nevím, jak se to u nich vyvíjí. Nemám nejmenší tušení, jenom jsou to všechny právačky, takže předpokládám, že jsou to všechno pozamářky. A já jsem viděla teda v highlightech jeden z těch gólů po backendem a... Ten byl slušnej. To jsem si říkala, že si možná půjdu pro autogram. Okej. Okay. Tak díky za postřehy, jenom teď se posuneme asi pro to, proč jsme vás tady dneska pozvali. Já se vás zeptám, co mají společného tahleta místa. Jeruzalém, Londýn, Brusel, Marseille, Travangan. Martino? Že jsme tam spolu byli. Eliška? Jsou to naše cestovní destinace, no. Já se přiznám, že jsem si prošla Instagram Martiny. Vypsala jsem si nějaká města, u některých si teda osobně nejsem jistá, jestli jste tam byli společně nebo nebyli, protože Martina si fotí nohy, takže to nevím, jo. Dlouhý nohy. Jsou tam nějaký, ví mi tam něco, kde jste jako byli společně a nemám to? Vídeň. Marseille. Dublin tam byl? Nebyl. Dublin. Ježiš. Nevím. Jo, Tel Aviv vlastně. Jeruzalém. No, jo, tak Izrael celkově. Těžko říct. No, nebudu vás trápit, já fakt nevím. Jak jste přišli na to, že budete spolu cestovat? Přece jenom Eliška, že je několik let ve Švédsku. Martina, ty jsi teďka v Praze. Bůh ví, kam tě vítr ještě zavane, ale jsi teďka v Praze. Takže... Asi předpokládám, že je docela složité ty programy nějak jako skoordinovat. No, možná to byl i ten důvod, proč jsme vlastně začali cestovat, protože i první rok, co byla Ela ve Švédsku, tak jsme se ani neviděli nebo tak, takže jsme si řekli, že aspoň strávíme nějaký čas, můžeme si nějakou srandu spolu. A to jsme se vlastně rozhodli poprvé, že odjedeme na Bali. Mm-hmm. A jestli to přečím spolu 14 dní, tak jsme si říkali, že když se tam nezabijeme, tak už pak můžeme jet kamkoliv. Já jsem popravdě měla předchozí zkušenost s dovolenou s kámoškou, jako spíš negativní, takže to Bali bylo fakt taková zkouška, no, nebo jestli plný očekávání, jestli se to fakt povede nebo ne. A zrovna Bali hned na poprvé, tak to jsme se docela troufli, ne? To je daleko na ostrově. Nebylo kam utíct. Umíte dobře plavat? Jako? Dá se to. Dobře, co vás na to společné cestování baví? Asi to, že se strašně vyhovíme a užíváme si to, no, vždycky. Tím, že se právě nevídáme mimo tolik moc, tak potom, když máme ten čas spolu, tak nás to asi baví, tak asi proto. No, hlavně máme takový podobný zájmy, takže i ty místa, kam směřujeme, nebo i do Londýna, když jsme jeli na koncert, tak to vždycky bylo něco, co to spojilo, takže to není asi problém se vyhovět. Co ten koncert, já jsem viděla, že to byla Adele, to asi každý vám strašně závidí, jaký to bylo.
No super, hlavně jsme měli fakt štěstí, protože ty další dva koncerty, co byly potom, no jo, zrušila kvůli hlasivkám, takže jsme měli kliku, no, to bylo super. No, já si pamatuju, že já jsem 3/4 roku předtím měla mít laborky ve škole a místo toho jsem řekla, že něco, nějakou omluvu. A seděla jsem u počítače a čekala v té řadě na ten lístek, no. A ten koncert byl prostě, to je zážitek na celý život, no. OK. Vy se nevídáte tak často, pak jste spolu intenzivně nějakou jako dobu na tom cestování, takže v určitém bodě asi musí přijít ponorka, předpokládám, že jste nějakou jako zažili. Eliško? Proč já první teď? Já nevím. Já to tady jako mám napsaný, že jako mám se první ptát tebe. Jako asi za mě žádná ponorka jakoby v pravém slova smyslu. Spíš jenom jakoby chvilková pauzička prostě. Já jsem si šla zacvičit prostě sama a Čapa si dělala něco jiného. Takže možná takováhle pauzička, nevím, nějaký třeba 4., 5., nevím, prostě nějaký den. Ale to je tak jediný podle mě. To je jenom takový rozdíl v tom, jak my vidíme dovolenou. Já totiž jedu na dovolenou a ona si ráno jezdí ty svoje intervaly, takže já si tam většinou dám nějaký lehčí tréninčík až odpoledne třeba nebo tak. Po jídle, věď. Ten trénink je trénink spánku. Může být. Párkrát se stalo. Podle čeho si ty destinace vybíráte, kam zamíříte? Tak Martina teďka, je to fér. Bali to bylo jen takovej výstřel do tmy, podle mě jsme prostě chtěli někam za teplem a přišli letenky. To byla letenky. Prostě Asie, no, jakože chceme do chtěli Asie. Chtěli jsme někam do k moři a třeba do toho Izraele to byla taková moje iniciativa, protože to tam i dobře letělo právě z toho Londýna, takže jsme jen přeletěli Izrael a pak zpátky do Prahy. A to byla asi trefa do černého. Tam to bylo super. A jste takový typ těch cestovatelů, co číhá na levné nebo chybové letenky? No, levné, chybové úplně bych asi neřekla. Nejsme takový ty snažili jsme se původní plán, nevím, jestli to můžu říct, původní plán místo Izraele byla Kuba. Ale tam ty letenky jsou fakt moc drahý. Byla jedna dobrá šance, ale to trochu trvalo, než se rozmyslela, takže to bohužel odešlo. No, takže to tam byla možná ta krize jedna, tenhle rok, to jsem byla docela hořká, ale jinak jako dobrý. No, každopádně tam jsme hledali tu levnou letenku, chybový tarif, něco takového, ten právě přišel, no jak bylo zmíněno, úplně se mi to nepovedlo. Takže tak na půl asi bych řekla, no, když by přišla nějaká super akce teďko na Kubu, tak bych to asi třeba navrhla zase, ale... Z Düsseldorfu to léta docela levně, tak mimochodem. Jaký nejšílenější zážitek jste zažili na společné cestě? Martina. Já bych možná zmínila to, když jsme šli na Bali do místní posilovny. To bylo neskutečný. A jo. To jsme totiž, nejdřív jsme ji teda hrozně dlouho hledali. A fakt tam nikde nic nebylo, pak nás nějak místní týpeček na recepci odvezl autem někam doprostřed města, moc jsme nevěděli ani kam. A přišli jsme do posilovny, kde byly prostě pár, já nevím, takových 8 chlapů, co si tam jelo. Bicáčky, takový ty roztomilý ty. No takový ty, co necvičí, hrozně, jakoby cvičí jenom prostě fakt ten bicák, tricák a rameno prostě. A když jsme tam přišli my a začali cvičit, tak to bylo, ty čuměli jak blázen, no, že nejdřív nám chtěli pomáhat a vysvětlovat, co máme dělat a pak když zjistili, že to asi víme, tak už jenom koukali a nevěřili. No, tak se tam s náma vyfotili, tam všichni byli nadšení. Ptali se, jestli hrajeme basketbal. My jsme řekli, že jo. Hraje se na Bali vůbec florbal? Ne. Ani jsme to neskoušeli, protože nás popravdě florbal jako takovej na těch dovolených moc. Ne, my to spíš tak tajíme, oni se nám vždycky zeptají, že jsme nějaký atleti a my radši jo, protože vysvětlovat to je strašná dřina všude. Cestovatelé často říkají, že je cestování změnilo. Jak už jsem říkala, tak Eliška žije v zahraničí, Martina v zahraničí žila jak ve Švédsku, tak ve Švýcarsku. Co na vás mělo větší vliv? To cestování samotné, anebo to žití v zahraničí? Eliško, ty tam teď žiješ, tak se tam... Pro mě asi to žití v zahraničí. Přece jenom je to dlouhodobá záležitost a člověk pozná z té kultury mnohem víc, hlavně z těch lidí. Jakoby. Přece jenom, když někde jsme 14 dní, tak jsou to víceméně turistické místa pořád, nebo je to hotel, ubytování, restaurace a podobně. Když toto žití v nějaké zemi, to je prostě
mnohem hloubší, jak bych to řekla. No, to jsem asi za, ale zase aspoň mi to tak nějak otevřelo oči a nejsem takový ten Čecháček, co by si jen tady. Já se teda jako strašně ráda do Česka vracím a myslím, že se sem vždycky budu vracet, ale asi mě to i tak táhne pořád někam dál. Do luftu. Jo, to máme asi společný, že prostě tu kulturu poznáváme a máme takový jako otevřený pohledy na všechno, no, protože třeba Izrael, to je úplně jako, to byl úplně jiný kulturní zážitek, Jeruzalém, prostě strašně nás to bavilo z toho kulturního hlediska. Byli jste se podívali na palestinské území? No, vlastně jo, protože jsme byli i u Mrtvého moře, takže jo. Ale to nebyl žádný rozdíl. Mm-hmm. Že tam spousta lidí nechce jezdit kvůli tomu, že z toho mají obavy. Mm-hmm. Tak do pásma Gazy se nám úplně nechtělo. No, tam, k tomu jsme se nepřibližovali ani nahoru ty golanské výšiny a u syrských hranic. Tam. Bavili jsme se to při tom plánování, ale docela rychlé rozhodnutí bylo, že ne. Ne, že by kvůli nám, ale spíš kvůli našim maminkám, tak. Protože to by bylo docela drsný. Ne, maminka nebyla už nadšená, když jsem řekla slovo Izrael, takže... A kdo z vás to plánuje, když jako vybíráte nějaké místo? Jak kde? Vždycky obě, nějaké město. Obě, jak si to rozdělujeme. Jak to přijde, kdo má zrovna třeba víc času, když má někdo hodně školy nebo něco v práci, tak to plánuje druhá. Aha. Často se nám stávalo, že máme právě různé destinace. Že jsme jeli Brusel, a pak Dublin a pak zpátky do Česka, takže já jsem si třeba vzala Brusel a Martina Dublin a měli jsme to hezky na půl. Uh-huh. Je nějaké místo, kam byste se chtěli vrátit společně? No, ještě jsme chtěli asi ten Izrael, druhá část, jako letět ne do Tel Avivu, ale do Eilatu a přejet taky možná do Jordánska. Uh-huh. Zajímavé. Jsou ještě nějaká... Ještě mámě neříkali teda, ale... Myslím, nikdo to ještě jako by neví. Je, tak pardon. Takže nějaká vytipovaná místa, kam byste jako chtěli jet, ještě jste tam nebyli, ten Izrael, to už jste byli, tak... Jste ještě nebyli. No, já tady furt zmiňuji Kubu a Mexiko a ještě jsem mluvila o Indii, no. A já bych chtěla taky na Filipíny ještě, no, takže... Jo, takže tohle... těžko říct. Takže uvidíme, co se nám zrovna bude někdy chtít. No a jak náročné je tady tohoto skloubit s těmi vašimi jako florbalovými kariérami? Martina ještě studuje, pracuje, předpokládám i k tomu. Eliško, ty jsi teďka dodělala školu. Jak náročné je vlastně jako najít ten program, ten čas na to? No, jako vybrat ten termín je asi na tom to nejhorší, no, co se budeme povídat. Takže minule nám to vyšlo hezky hnedka týden po sezóně, potom v létě. A jinak je to na tom asi to nejhorší, protože volného času moc nemáme. Takhle já si asi ještě zvládnu v České lize vybrat nějaký víkend, kdy je zápas, kde se beze mě asi obejdou. Ale u Elišky přeci jenom je to trošku větší problém. No, to je pravda, hlavně nám to stěžuje i ty letenky, no, když jsme hledali, tak tím, že jsme zrovna teď v létě měli dost vymezený termín, nějakých 14-16 dní, tak i to nám stěžuje to hledání těch letenek, no. Ale vždycky se tam něco našlo. Přece jenom ve Švédsku já si nemůžu dovolit vynechat zápasy, kdyby se beze mě obešly, jako by asi obešly, ale nebylo by to úplně vhodné. Každopádně ta letní příprava je potom trošičku volnější, že tam přece jenom jsou nějaký týdny, kdy si dostáváme individuální volno a prostor na cestování nebo oddych celkově. Uh-huh. Jako nezbytné výbavě cestovatele patří umět se domluvit. Takže, Martino, kolika jazyky se teďka domluvíš? Anglicky, švédsky, německy. To asi stačí. Nebo? Eliško? Tak já anglicky, švédsky... Česky. Pomáhá ti tam Martina ta slovní výbava a jakoby v roli kapitánky reprezentace? Jo, určitě. A ono je i fajn, nebo fajn, a nevím, jestli to je teda úplně fair, ale i když se teďko před mistrovstvím koná třeba kapitánský meeting, tak se tam vlastně asi 4 nebo 5 kapitánek může mezi sebou bavit švédsky. Tak je to trošku taková diskriminace těch ostatních, ale docela často to tam probíhá, no, že se známe vlastně z toho prostředí té ligy a tak.
pomáhá ti to v komunikaci s rozhodčíma, že na ně třeba jako dokážeš houknout v tom jejich jazyce, když oni se na něčem domlouvají a ty jako rozumíš. Teď se bavím, pískali nám Švýcaři, ty jsi ve Švýcarsku žila. No já musím říct, že ty návyky jako mluvit německy na hřišti opravdu už nemám, takže tam mě to ani nenapadlo. Tam jsem na ně mluvila anglicky a pak jsem toho dost litovala, protože mi přišlo, že absolutně nechápali, co jim říkám. A souhlasit, taky jsem to zkusila. Měli jsme s nima fakt úplně komunikační problém. Nevím. A to i teda finský trenér, s kterým jsem tam pak stála na chodbě a vlastně s nima řešila nějaký problémy po první třetině. On se jich pak i ptal, odkud jsou a odešel prostě, už to neřešil. Na závěr mám ale jednu takovou prozbu na každou z vás. Vyberte si jazyk, ve kterém se rozloučíte. A pak mi řeknete česky, co to znamenalo. Takže předpokládám, že jedna z vás to zvládne švédsky a druhá německy. Nebo anglicky. Já to hodím anglicky, toho švédsky. Tak já švédsky. Tak Eliško, začni. Hejdo, hátrem, lido. Martina? Goodbye and have a good day.